Taky lidi, já vás vítám u dalšího videjka a dneska s handboardem. Dneska vás budu učit olíčko a show it a jdeme na videjko. Tak jo, takže vlastně prvně se budeme učit olíčko. Vlastně olíčko je výskok na handboardu a je to takový základní trik a i na fingerboardu a i na skateu. Vlastně na všem, když neumíte olíčko, tak potom se dělají těžce ostatní triky. I když je pravda, že já jsem se první naučil třeba show it na handboardu. Jo? A tak jdeme na to. Takže takový první krok je, že vy já se trošku nakloním víc. Tak. Že vy vlastně je to výskok, že jo? A vy máte ruku na zadním tailu a potom před šroubkama, jako kdyby máte ty prsty. A vlastně vy to zvednete takhle, že ty zadní kolečka jsou jako kdyby ve vzduchu. A jak jsou ty zadní kolečka ve vzduchu, tak vy to takhle vytáhnete tou rukou, to se narovná a potom už jenom dopadnete, takže nějak takhle. A potom ještě se to dá dělat tak, že vlastně vy můžete vytáhnout ty ruky takhle obě dvě, jakože můžete udělat tohle. Možná je to na naučení, je to možná trošku lehčí, ale potom je to lepší dělat tak, že máte takhle a vytahujete to tou jednou rukou, protože vyskočíte potom výš. A teď vám to tady ještě jednou ukážu. Jo, a tohle bylo olíčko a my jdeme na show it. Tak jo, takže jdeme na show it. Show it vlastně je to, že otočíte desku pod rukama o 180 stupňů a dopadne, takže jako takhle. Jo a ještě co bych chtěl říct, tak že já se snažím vlastně jezdit na obě dvě ruce, se to snažím užít, protože teď se učím kickflip. Skoro. A vlastně učím se udělat na tu stranu a i na tu stranu, abych to měl jakože, protože třeba na fingerboardu jsem se to tak naučil a je to těžší se naučit jako kdyby. Ale vlastně tam, když jedete levou rukou, tak nevím, no. A každopádně, jestli chcete, abych dělal tutoriál, kde vás naučím kickflip, tak mě napište dolů do komentáře, já budu strašně rád, když budete chtít content. A my jdeme na ten show it. Takže ruky máte, dáte si ruku doprostřed toho handboardu a na zadní tail vlastně. A vlastně máte to takhle. A potom vlastně touhle rukou točíte takhle, jako k sobě dáváte. Akorát, že ji dáváte ještě trošku níž, abyste to udělali jako kdyby ve vzduchu. Abyste to takhle roztočili, jakože. A potom, jak to jako roztočíte, tak potom už chytnout to je docela jednoduchý. Jo? Potom můžete si ještě trochu pomoct tou prostřední rukou, že ji dáte trošku takhle, kdyby, že to takhle jako trošku vytáhnete. Ono, když to někdo dělá, tak to nejde ani moc poznat, ale já to tam trošku taky dělám, takže... Jo, takže tohle je show it. Teď na druhou stranu, jakože že si ty ruce dám na druhou stranu. Zkusím. No, skoro. Yes. A teď ještě můžete to udělat třeba takhle. Teď ještě takhle. Sakra. Ještě takhle. A to bude asi všechno pro tohle videjko. Ještě zkusím. Nevím, jestli to upřímně dám. Tak, mám tady krabičku od handboardu. Zkusím na to udělat olíčko a z toho zkusím udělat show it, OK? Nevím, jestli se mi to vleze do záběru úplně. Doufám, že jo. A show it. Nevylezl se tam, ale doskočil jsem takhle. Ještě vám ukážu ten show it z toho. Hezky. A ještě olíčko na to jednou. Easy. Takže pokud chcete další videjka, kde učím teda ten kickflip, jak už jsem říkal, tak napište dolů do komentáře a já se s vám pro tohle videjko loučím, budu moc rád. Odběr, like a to bude všechno. Zdar.